taková nuda, já vůbec nevím, co bychom měli dělat. No já taky ne. Možná bychom si mohli hrát s panenkama, ale... Nebo videa na internetu, ale to je taky trochu nudný, viď? Víš co, Pio, já půjdu dolů a podívám se, jestli nemáme něco dobrýho na zub. No, něco na zub. Hanka ještě nesnědla tu křídu, co byla ta zkouška odvahy. Oh, já jsem docela unavená. Udělám si něco na pití a lehnu si na sluníčko. Ahoj, mami, nemáme něco dobrýho? Máme tady nějaký sladkosti nebo tak? No, já myslím, že tam něco je, tak si něco vezmi. No jo, vůbec teď nemám chuť něco nachystávat. Možná se tady na chvilku natáhnu. No a teď mám pěkně velkou porci oříšku. Podívej, Pio, něco jsem našla. A tady jsi, ale víš, co mě napadlo? Ta zkouška odvahy ve škole, ty jsi to ještě vůbec neudělala. No, to je pravda, ale co tím chceš říct? No, že to ještě musíš udělat. A nebo můžeme hrát nový zkoušky odvahy. Co tomu říkáš? Ty půjdeš teď někam a řekneš, že jsi se počurala. No, tak proč ne? Ale že jsem se počurala? No, tak je to docela trapný, ale řeknu to teda Emě. No, ale musíš to říct opravdu vážně, aby tomu věřila. Pio, počkej tady, jinak když půjdeš se mnou, tak to bude nápadný. Emo, co děláš? Ahoj, Hanko, chceš si se mnou hrát? To by bylo super. Ne, Emo, chtěla jsem ti jenom říct, že jsem se počurala. Co? Já jsem to udělala a ona tomu věřila. Pojď rychle ke mně do pokoje. Tomu nemůžu věřit. Ty kalhoty nevypadaly, že by se počurala. Co to mělo znamenat? Tak, Pio, já jsem to zvládla a teď tvoje zkouška odvahy. Aha, zkouška odvahy, tak to se chci přidat. Hej, já jsem slyšela, že děláte zkoušku odvahy, já chci taky. Ty jsi s náma? No tak to budeš další na řadě. A musíš 5 minut sedět u mamky a taťky ve skříni ve tmě. No tak to já bych se neodvážila. To není žádný problém, zavřete. Dobře, tak my teď zavřeme. No jako kdybych se bála být ve tmě ve skříni. No 5 minut už je pryč, zvládla si to? Jo, všechno v pořádku. No ale už díl bych tam nechtěla zůstat. Docela to tam smrdí za tuhle. Tak a teď ty, Pio. No a co jste si pro mě vymysleli? Ty musíš jít na záchod a pořádně se tam nadechnout. Emo, to je ale hrozný. Julian zrovna byl na záchodě. No tak já to klidně udělám. Není to teda můj nejoblíbenější úkol? Ona to opravdu dělá, to je nechutný. No, tak to teda nevonilo moc dobře. Tak a teď si na řadě ty, Hanko. Já už jsem zase na řadě, teď jsem zrovna řekla, že jsem se počurala. No a jsi prostě na řadě. A já už vím pro tebe nový úkol. Tak, Hanko, tady jsou chili papričky a ty musíš teď sníst. No, ale jenom trochu. Já nenávidím ostrý jídlo, já mám nejradši sladkosti. A to hrozně pálí. Slyšela jsem tam něco? Co tam ty děti zase vyvádí? Ale možná se mi to jenom zdálo. No tak pomaličku to zase odpadává, to ostrý. A teď mám něco já. Kdo se odváží si udělat všude nalepovací tetovačky? Podívejte, já tu mám spoustu, ty byly v mém časopise. No tak to já se odvážím. Já taky. No tak to uděláme raději, ale v koupelně. Budeme potřebovat trochu vody. No, podívej, já mám pěknou spoustu. No, vypadá to opravdu dobře. Klidně mi můžeš dát ještě pár. No a podívejte, kolik mám já. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To je ještě o 2 víc než ty. Já mám jenom jedno. A jinak na to nemám žádný místo, když jsem tak malá. No tak já myslím, že jsme to zvládli všichni. No a co teď? Ještě chcete hrát? Nebo už toho necháme? Já mám královský úkol. Nalepím mamce tuhle nalepovačku na obličej, zatímco spí. Oh, co tady děláte?
A jak to vypadáte? Vy to máte všechno nalepený? No, já jsem to zvládla. Ale proč máte všude ty nalepovací tetovačky? No, mami, tak se podívej do zrcadla. My nejsme jediný, kdo mají tetovačky. No, co to je? No, vy máte teda ale nápady. Na terase už asi teda příště spát raději nebudu.